Černobylská havárie však odhalila i jiný velký nedostatek sovětského systému. Informační, ve skutečnosti však spíše utajovací monopol státu, který trestuhodně bránil včasnému varování obyvatelstva, neboť zvítězila snaha celou záležitost maximálně ututlat. A to byl rys pro sovětský systém naprosto typický. Černobylská elektrárna stojí u města Pripjať, 18 kilometrů severozápadně od města Černobyl, 16 kilometrů od hranic Ukrajiny a Běloruska. Dobývat živobytí přijíždějí sem, na stavby makat, samej ilegál. Češi se naparujou, seděj u piva, dávno už nechtěj vůbec pracovat. A tak ta ukrajinská parta přispívá, pracovní dobu trochu zkracovat. Selvova byla moje máma, Rosťa je prýzen. No, zadáme se o to, čeď dál. Už na trup. No, on tam není. Kde je ten cigán? Kde se tady vytáčí, tady na tom? Jo. Thank you.
Čím to je na toho tlak, ne? To je hulvát. To je pravá strana dobrá. To je dobrý. To je paráda, pojď. Dobrý, paráda. Mrdat vás, čo buláci, vole! Dobrý den, pan řidič, vole. Naivky. Ty kosy tam malý, vole. Což já, ty vole. Tutu. Davaj. Zabáka. Co číš? Bebe má bíle. Bebe má bíle. Vysáčku. Vysáčku. Sáčku! Já ho trošku drží, ale to bude moc pěkný. Máte neprovokový hodby? Já teda jsem neprovokový. Mám... Dobře, jo? Vidíte to celý kukušek, na tohle vyběhl úplně v pohodě. Tohle byl kukušek, když sereš, vole, tlačí. Ty vole, já bych šel ještě. Mrdat to tady. Já tě vychotím, Varoušku. To natáčím, víš? Jo, takhle. Ty kukuč, vole. Já chci bebečka už. A ty? Jo, ty chceš, vole, do zboží. Ale můžu to tady říct klidně.
Mám prdel. Počkej. Ne. Ne, mám buď. Nemáš. Pak ne. Takže tam má. Já se zase bojím. A nemám moc obstranou prdel, koukej na to. Vycítí to. Co myslíš, že má ráda novináře? Pojď, vychči se pro nás, holka, pojď. Pojď, vychci se, prosím, pro mě. No, už jí tam zoomuju, vole. Ona se pro mě nevychtije. Jsou legrační zvuky. Ach jo, to je sám efekt sranda. Startuje, jo. Jo jo, ukrajinská příroda, není nad ní. Ondříkovi je taky moc dobře, Ondříku děj kuk. Pičo, vole. Nebreč. Tendo, řekni nám, pro budoucí generace, jaký to bylo? Nejde mi do kapesní, vole. Co je? Natáčíš jí? Jo. Tě asi vidí, asi nevyleze. Jsi po smradu. Primadona skurvená, víš, vole, a předtím furt. Hmm. A teď vyleze, vole, a zdrhne se, zase hnem. Zase bojí a chce rychle utíct, tak... To je satan, vole. Ty
tolik štěstí. Usni mě, usni mě. Usni mě. Počkej, než tě udej tam, já si ji vyfutím. To je blíž, já v tom videu můžu dělat fotky. V tom videu sice ta fotka jako bude. Než tě udej tam, říkám do píči. Takže se ještě udej tam, tí machni v píči. Třeba tam má taky takovouhle. A hezký to bylo, veď? Děkuji. Kondíku. Kondíka bojí dítka, hoděj. Ale bude bolet. No jo. Chuť špatný, říkáš. Bylo to lepší. A co ty, pobli? Mě strašně bolí břicho, ale strašně. Navíc jsem zjistil, že mě bolej i ledviny. Velký bolesti zažívám. No. Je to... Nedokážu to popsat, to je strašný trauma, to je. Nemůžu dál. Fakt. Zavřu asi. To si tady pomoct, kluci. Já to sám nedám. Bolí to. To bolí. Ne, to je dobrý, ne? Tu mi čprdili, no. Na to je už to zmrdený tak hůva. To bude vidět, hůva. Maňko. Zámej loupá gubička, víš. Tak Kamíro. No hele, jsme někde tady. No. Ale tu krák. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9 krák. Baj oko. Jdem. No, trošičku. Majčka to. Tak ta munga. Teď bouchne to ložisko, vole. Už máme zelenou. Ale koukám opět, nevím, že já, vole. Taky by se tam máčnul, Míro. Já, to už opáč. Ty bys tam mezeru našel. Ne. Aha. Posral stáro, vole. To je to tohle dobře zbrojený. Ten
šery. Kurá, co je tohle? Určitě, vole, no to je Honzy určitě. Vyhoď to. Už to vybítý, já poznám. To ale je vždycky dlouho, tyjo. Je vtělé, no? Když to podívíš bez blesku, to je hned. Co chceš? Jsou čupky. Thank you.
Ty králo. Říkala, že na střechu nelze? Jenom nakouknout. Padlo. Ten pán. A nebo tím. Nepasilo. Já bych si tam mohl kufra. Kufra na ně? Ne, ne. Ten kufra tam mezi ně. Ta voda je čistá, víš, docela. Je, Mirku, je. Co? Je čistá. Je. Jaký prasata. Jo, kdyby takovýhle rybaření bylo, tak by mě to vybavilo. Bys přišel, ty vole, hodil tam chleba na laně a vypadá 100 metrů do slunce. Kus chleba na laně. Parové, teďka jdi 200. Nedám to prase. Kurva. Trojkové BMW. Dojedeme. 320 rok výroby 2005 a vejš 120 kW. Z Trestánu ve 160. Skoro 30 let starý Mercedesem. A je v hajzlu. Moravák skurvenej. Co si o to myslíte? Tady hrajou dobrý
42. kilometr. Já s ním dosky. 160, stále zrychlujeme. A to půlka plynu. Půlka plynu. Podotýkáme. Bacha pasat. Turn it's me.